Uvidíš tam odsud, jo? Kámo, za chvíli budu level 100, ty vole. Battle Pass. Co nějak tam ty... Cože? Že Battle Pass už dělám poslední. Mhm. Tady teďka byl pas, nemám ty jo. Jsem měl předtím a pak jsem přestal hrát. No. Hej, chybí mi ještě 5 hvězdiček a budu mít toho pojebaného. Ty jo, myslíš toho posledního toho robota? Jo, jo, jo. Pak můžu dělat ten bonus Battle Pass. Mhm. Tak jo, pak asi koupím a... A tak teď už to nemá cenu, ne? Kde se s tím kdy končí? Kde se s tím kdy končí ten Battle Pass? Ty jo, já jsem to věděl, teďka nevím, ale ty jo. Tam je napsaný, že to je... 25. teďka nevím. Co teďka? Asi srpen. Asi 25. srpna nebude to bude končit. Nevím teďka. Je to napsaný v tom, když pojedeš do toho... August, teďka nevím. Jo? To 25. srpna to končí, no. No tak já to mám dokončit. Dobrý den, paní Kikuška. Ahoj. Nebo paní Vyžeračko? Ne, to ne. Hej! Víš, co se mi dneska stalo? Starý? Jsem se zapnul teďka hru, ne? Říkám, jo, dobré, pičo, jeden kill, druhý zvík. Říkám, pičo, a downu ti, ne? Říkám, ty vole, já jsem si dal dua, ne? Běhnu do města a ty vole skvody jsem si zapnul a říkám, jo, super, vole. No dobrý, no. To, vole. Ale nevadí 5 kilů, že? A tady aspoň porostlo, že? Teď mám 260, kde? Tak to má, jo. Já nevím, kam jít. Něco vyber. Kléruška vyběre. Dobré, aspoň pak můžu zjebat. Vždycky nejlepší na koho to hodit. No jistě. Skáču! A nevím kam, ale... Na farmu, ne? Hmm. Jestli tak dlouho hrát nebudu, bo musím zítra do práce, vole. Tady se ještě na místo vystávat nebude, takže... Budeme si to hrát samý píče, ne? Milno, nech to! Milno, odtáhneš ty PSK do prdele. Tak jdi zpátky do ty postýlky. Bude z tebe řvát. Ale proč jsme asi měli tak jdeme k mě? Já jsem na špatný straně. Ty jsi na špatný, na Klára je na špatný straně. Třeba. To je u mě. Taky vidím. Máš je aspoň? Jo. Byl tady jenom jeden. Jo, jo. Aha. Jo, tu máte někdy, jste chtěli dědí. Říkal jsi něco? Jo, že tam máte ty modré ty, kdy jste chtěli. Mhm. Už tam jsi? Jo, jenom skočím. Jo.
Zapraszam, bardziej debila zapaluje się. Mě to napíš, jak se hůtu v rukám, ten jde nedej úplně na kundu. Jo, ti boti vůbec nepomáhají, vole. Cože? Říkám, že ti boti vůbec nepomáhají. No. Co tak, aby se neřeklo? Ježi, byste zase zabavný, jak slané tyčinky. Stane se. Byste se zase poštěkali, vole. Ne, dneska ne, zatím. Ty hajzle. Co mi ničíš dinosaura, ty hajzla? Co mi nelíbilo, no. To se taky nelíbíš, já nestřím po tobě. Co to má přijde? To si bude SMS. Jak to jde, ale? Já vím, kam se dostala. To je bomba. Tak kde je ta bountina do prdele? Na farmě. Zajímavý. A my hrajeme to tím, co se děje. Jdu za auto. Jsem byla já. Někdo ti volá? No, z té hra je to. Tady je před náma. Si zváněním. Tam na skoru, dva týmy po sobě jdou. Počkáme, až jeden tým bych to. Taky bych asi počkal. Ty na levo mají ale převahu. Ty bych trochu jako... No, ty můžeš. Jeden je dole. Jsou jako oba týmy dole, jo? No, asi jo. No, já si myslím, že spíš jeden útek, ne? No, máme jich zabitých pět, takže... Nevím. Ale všichni umřeli, nikdo se neplazil, ne? Mně se jeden plazil, to jsem zabil než to. Takže nevím. Střelba na 15. Taky koukám.
něco tam bylo. Dva jsou nok, ten jeden tam žije. Zlevo. Je tu za stromem. Dobrý? Jo, jo, jo. Tak pak tady máme to, budeme tady mít slurpy. Ne. To ne. Střelba na 60. Tak hrabe vám obom. Prám s ním to zvoní. Ne, pojď se vrátit, vole. Už bylo někde blízko. Jo. Že jsou, oni jsou tu. Někde blízko byli, jo. Tady bylo plenou toho hradu někde. A počkej. Jo, na hradu jsou. Dole. Já zipkou nahoru. Pojď zprava. Ty kráso, já teď mám střelbu za sebou. Au, ty vole. Jo, aha, zpráva, ty píš, tak já jsem koupil. Ty vole, on je tady, ten bod je na piču, ty vole. Tak co? Do piči. Aha, ale on je teď víc, no tak to jsem piči. Mladej. Měl řešení tři, že jo? No já prostě, tak prokážu tři. Hm. Tady na to ta kartička je na odplouvá, kurva. Od tvého máže. Milno. Milno. No jako blíží si tam je co, no. Vidíte pro své věci. Já to trefil, no jasný, ale vy žijete. Bacha, jsou tady u mě. Jděte si pro věci, no. Jdou za váma, jdou tam. Pojď už cílem rej ve vzduchu, no tak to jsem pěti. To si ani nesmím nic zjínat, staru tady. Piču, vole. Do píči, tak co? Kam já jsem nemohl běhat. Víš to občas řekne, že nemůžeš běhat. Já jsem taky nemohl běhat vůbec. Mrdziny ty, co ty píče. Není možný. Zdejk si půjde nechala v autě. Zdejk si půjde nechala v autě. Ty vole, bys docela dal. Čím na to, ty vole. Dáme lobby. Tam je pořád on. Ti říkáš, že nic nebolí, akorát nechtěla být tam, frérka, víš co ne. Ale Michael, co jsi?
chceš rána být? Myslím si, že jste se toho doprdala. Ne. Ona se to nabíjela. Nebo já si jdu zakuřit. Cože? Jdu se zakuřit. OK. A on nemluví? Já nevím. Jseš tu? Ne. No ale mluv s náma. Tak to bude záhlavý kopec. Čau. Čau. Už mluvíš, jo? To zase domluvil asi. Nebo to nějak blbne? Nevím. Jsi tam mě? Počkej. Co jsi říkal? Jestli mě slyšíte. No, úplně na hovno. Jo, ale co s tím je? Ty žádný mikrofon jít na hlas. Lepší? Nevím. Jo, už je to lepší. Dobrý. Jsi to vůbec nehrál, ten Fortnite s tomu, když se tím už to nehrál? Tak tak já vím, že co jiné, na to může hrát ty pičoviny, ne? On to má málo procent, vrátí to. No, mám se zpátky, ne? Ne. Tak hezky mě si dělá, co Mama. Dej si to zpátky. Jsme lori 4. A mohu si nabrat bosky, ty vole. Jak ti to dělá tuto? Kdyby to je. Právě. Napravo. Kaž se nabiješ na spůjnat. Ty jsi řekl to o těch PSKách, že vytáhla tohle, ne? Ona vytáhla PSK. Já jsem to četl, ale to nebylo skrz to asi. Já jsem mi neřekl, že si prodala PSK, skrz tady to nebo. Ona se mě ptala, co je za problém s autem a říkám, že to nic není. Já jsem mi neříkal nic o sobě, nebo to bylo. Nevím, to asi si něco vymyslela kůna. Já jsem jí to PSK neříkal. A jsem jaká říkal, že se je prodala, ne, že nemáš to, nebo co. Já vím, když říkám, ona mi chtěla, jak jsem to ní kokolá, že ještě mi psala, jak to živá, ahoj, chybíš mi, jakože jeden skoro píč mi psala. A teďka jsem kokol. Ach, ty to já nechápu, tak já mám podměneště a pak se to jako je. Já jsem tu. OK. Co já s tím mám dělat furt, kurva? Toho, ty vole, ne. No ne, no.
Ne, ne, ne. Ne. Pojď hačí za mnou, Minko. Pojď budu spolu hrát. Dobře, nemáš na to naplnění, ty vole. Já s tím štíním skoro to máte, ty vole. Do piči. Jo, tak já jsem dole. Nic nového. Co jsi udělal? Chci skočit na tu druhou stranu a myslím, že se zase spadnou padou. V nějakém tom chrámě. Čorka biznes, ty vole. Já to jen zkusím dostat. Otevřím dále trezor. No no, přesně se takhle roztahoval, já na piču vidím. Já
Tady se nechala ponožku, čo je fakt. Ty se nechala ponožku. Ti říkám, že já se někde ztratila klasicky. Stejně jako tu botu zase mě někde nechala. Tak jak já se dostanu do toho trezoru, co byla tady neznám. No, úplně dolů však jo, ale kde úplně dolů? No kde úplně dolů? Jsi úplně jinde. Ale pičku jsem tam, kde jste vy. Jo, fakt. No však jo. Pečo, se nemusel chodit. Zrchala svoje život. Hm. Nesr. Ne. Někde přede mnou se střílí. Jsi měla předem prstínem. Já jsem od tebe dál koupil. Já? Počkej, odkud nevidím, to vám nevím, ale tam přesto nevidím, ale. Jsem toho jiného stáhl, jsme jeli pryč, chtěl na štačku. Někdo letí, jo? Mhm. Nějaký, buď to bude tou hrou, nebo jakoby víš, jak se toho hrou, anebo to. Dva do píči, jo, takhle, to jsem tam mluvil já, ale toho druhého nevidím. Tady jsem. Aha, tak už ho vidím. Ale píču z toho. Viděl jsem ho tak na vteřinu. Ne, já si nechám dřeň. Zabnáky pošleš to? Ne, ne, ne. Na to je ready, už dva? Já to píšu, že čekáme na nějakýho lídra. Kde je lídr? No, ještě je ready, ne? Mě přijde jako by, že čekám na no, lídr už. Mele. Hej, mi ta suka asi nejsme ready, tak jsme ready nebo nejsme? Nechto, musí.
prosím, nedělej ty vole. Dej mi. A nebo dostávání můžu pozastavit, můžu pozastavit nebo ne? Hm. Co? Tak aby se nám to nestekal, aby mi to jako jedno. Bez toho hodinu a 13 minut. Hm. Víš, jak už to musím mít vojní radost, musím si poslouchat. A je by blíž to, ty vole. Vidím to fakt. Já fakt nevzlát. Musím nám udělat, víš? Hezký je to již. Bacha tam jeho hlavně. Kam lezeš, prvnáko? Po zpátky. Já proč ten lásko nemluví, ty vole? Co řekl? Bacha, ty vole, nedávej tam. Fúha. Kde nemluví? Hm. Ne. Si spadneš, to byla. Zás už z toho bota aspoň Klara. Jo. Já mám sebe lidi, já nemám ani zbraň. Já to nevidím přes mě, ale děkuju. Když spát, když tam ten telefon je spam, ne? A chceš vědět, jak on to dělá? Nechci to vidět, ale si něco dělá. Bacha. Proč někde děláte ten bumerang? Můžu to fakt prosit. Aha. Jo, level 100, nice. Minko! Přestaň, tady máš svůj. Taky názor. Co? Ty vole, já myslím, že... Neházeš!
to pořád počítači. Co? Au, do piči. Bacha, jsou tady. Bacha. Za stromem, jo? Aaaa, ty krávo! Ty pičo, přímo do kolena. O, ona brečí ještě, ona mi dá do kolena a ona brečí. V tom keře je ještě jeden. Bacha. Do prdele. Pojďte mi jde pomoct. Učíkej. Se snažím, ale už mi moc nechce. A no, to je fake, je tady to. Dobrý. Věžu, no, to no. Ještě máme záda, jo, někde. Tady je v křoví. Můžu hned pomoct Velknary. Dostali jste ho? Co dva, jeden je nok. A nevíš, kde je? Tady za to skálu musí být. Jo. Jeden knock. Druhý má dobíraj. Málo, mám je. Musím vzít korunku. Já mám korunku. Tak mám tu jednu prohazovat? Nic nemě zvednout, vole. Tak já budu prohazovat tu korunku. A co to ti pomůže? Pinko. Můžete si tam spadnout na věci. Máte náboje? Ne, nikdo ne. Ne.
Harry, máš nějaký náboj do MPčka? Já viděla jednoho a ten už je mrtvej. Ale bude mi někde další. Jo no. Jo, tady už je vidím. Ještě jeden někde bude. Oni jako neměli ani jeden náboj do snipy. Střelba na 250. Zipka. Tady přímo u mě. Tady někde přede mnou. Jo, tam někde. Tu jsou jo, na kopci vole. Dva jsou nok. Co
nahoře nad náma. Tady nahoře. Šel dolů. Byla jich dostal. No kde? Na stromě. Dole. Ještě za náma budou z džungle půjdou. Je dole. Píšu Klaro, vole. Dobře ty desetky, vole. Cože? To je asi náhoda. Podle mě oni už budou kryt ten most. Víš, že budou tady vzadu. Na vrchem přes ten most nebo skoro? Já bych přes to. Hej, jeden člověk proti nám.
jediná čtverka, jo? Koukám, koukám. Aha. Tak on, aby nechytnul na zónu ještě. To už chci pne na zónu. Ne, ve vodě! Ready nebo lobe? Já dám ještě jednu. Kam padat? Kam jdem? Jo. Lácka, tobě je kolik? 21. Proč jsi nemluvil dřív? Jak myslím, kdy myslíš? Třeba hned tu první hru? Já mluvil. Jo, já tě neslyšel ještě. No, ono to asi blblo, nebo já nevím. Právě on mě neslyšel ani když jsem byl v lobby. Když. Hey, jak to, že tobě rank 112 svítí a mě ne, hej? Jakmile máš přes stovku, tak už ti to bude takhle svítit. Jo, přes stovku, jo? No, když dáš třeba 101. Tak už ti to bude svítit. Ty kurvo, pojď sem, vole. Ha, mám tě. Co to bylo za šaška, ty vole? On prostě utíkal kolem dokola, kde byl. A odkud jsi? Slovak? No, ale jako jsem v Čechách. No to se půl. Pičo, tu jsou dva ty vole. Nice. Zada. Říkal, zvedneš mě, nebo jsem brežený dříve? Dík. Ty vole,
jsou náboje do něčeho. Moje boty tady ty píčky. Tak se odlašili, my... Už dobrý, ale má tady ještě kamarády, někde. Střecha. No, vidím. Až tady bude mít kamarády někde. Vzali toho bota, jo? To jsou... Tak tady k tomu, tohle to si rozbije. Jdeme, jdem to počínám. Tady jsou menička. Vidíme je? Pěče. Nemám krovky. Dostal 40 granátů. Tady. Takže máš poslat nějakou špínu. Tak jestli chce poslat špínu, aby pošle ten screen, to je napsáno nám. Jdeme na toho bose pro slurpy. Asi jo. Já to neposlala. To neposlala, že jsi debil, jsi mi to říkal. No, tak to takhle volá. Vezme to někdo za auto, abych měl to. Svátí auto.
epická ta vybuchující symptom. Teď? Do zóny. Hej. Letí. Přímo pro tu čestku. Zleva. Jenoklej. Za ním jsou další. Slyši zleva. Asi před náma máme nějaký. Ještě tady na high groundu. Dostal něco? Píči. Aha, tak to jo. Já jsem si dělal takovou sračku, jak máš místo, když tady děláš, tak máš prostě kosky ledu. Na zlupecí proletěl zpátky do... Ty píču. Já tady měl dva a mi omylem jsem vyhodil tu portenfortku. Nebo co to je ten bunkr. A má to, když tak pistol, prostě někdo chcete. Tady jsou ty slurpy ještě. Jo, já taky jsem slurp. Tak já si vypiju, aby toho nevěděl. A ty nemáš full HP? Třeba, Michala.
Byl ve vodě. A jako měl to dobrý, no, měl nějaké modré skin a viděla mu jenom hlava. Ty vole, ta mucha mě sere, ty píčo. Mám leta, ne? Ty píčo. Ne, lítá tady ty, na televizi. Střelá 260. Vidíte je někde? No. A to si s vámi. Já je vidím. Ty vole, on je nok, ne. Jsou tady u mě. Jo, vidím. Dva, minimálně. Já jdu ze zadu. Ty piče, já neměla přebytok, ty vole. Ať tě zvedne ten bot, ať tě zvedne ten bot. No jak, a jak to mu to mám dát vědět? No já nevím. Jdi k němu. Hej, čuraku. Ty debe. Tak teďka nevím, co mám dělat, ty piče. No, zved, ty vole. Tak on je nahoře, tak on může zvednout. No já vím, ale tady jsou další lidi. No, píči vole, mrdá to. Čekám, já vím, že tam byly asi dva lidi kolem mě. Co teď? Nic, zakončím na ranou stavom. Dík za hru. Tak já asi tak jdu. Jdete? Jo. Co, Aikos? No, jo, pojďte.